Dobrý den, je mi milým potěšením vás opět přivítat při informativním videu pro fanoušky technologie Trimble. Dnes to bude speciálně pro fanoušky 3D laserového pozemního skenování. O čem dnes budeme mluvit? Dnešním tématem je, řekl bych, klenot v naší nabídce pro 3D skenování Trimble X12. V průběhu dnešního videa si řekneme, jaké jsou hlavní rozdíly oproti skenerům Trimble X7 a Trimble X9. Seznámíme se s funkčností Trimble X12 a ukážeme si, co všechno dokáže. Kontrolní jednotkou pro ovládání skeneru je opět i známý tablet Trimble T10X. Je to úplně stejný tablet, jako byl používaný v minulých videích pro ovládání 3D skenerů. Co se týče technických parametrů, jeho hlavní výhodou oproti ostatním menším skenerům je jeho rychlost, kvalita a dosah. Pokud bychom se měli bavit o dosahu skeneru, tabulkově by se měl pohybovat kolem 370 metrů, avšak efektivně dosahuje zhruba 250. Rychlost skeneru je také výrazně větší. Nejrychlejší sken přehledový, který s tímto skenerem můžete pořídit, je za pouhých 23 vteřin. Tento skener je také samozřejmě velmi přesný. Na 10 metrů se můžeme dostat do rozlišení méně než 1 mm. Vylepšení zaznamenal také rozsah skenování, přičemž skener kolem sebe zaznamenává území v rozsahu 360 stupňů krát 320 vertikálně. Vylepšení zaznamenal i minimální dosah skenování, přičemž data vznikají již 30 cm od skeneru. Pokud se na skener podíváme, vidíme, že je o něco větší než dva předchozí skenery. Má opět jedno tlačítko, který celý skener aktivujeme a lze ho ovládat nejenom tabletem na dálku, ale také nablízko dotykovým displejem s barevnou obrazovkou. Oproti skenerům Trimble X9 a Trimble X7 se jedná o preciznější, detailnější skener, tudíž před každým použitím je potřeba stroj zhorizontovat. Nyní něco k samotnému ovládání. Můžeme vidět, že uživatelské prostředí je téměř totožné i s využitím X7 nebo X9. Vše se ovládá jedním skenovacím panelem, kde vidíme současné stanovisko. Na rozdíl od toho je zde možnost nastavit dva parametry skenování. Řešení a kvalitu. Co se týče řešení, nastavujeme přímo rozteč mezi body, hustotu skenu. Vidíme, že se můžeme pohybovat od 0,5 metru na 10 metrů, 50 cm, anebo nejhustší sken je až 0,6 mm. Druhým parametrem skenování je kvalita, která určuje, kolikrát se proměří jednotlivé body. To můžete využít například při velice odrazivých objektech nebo pokud je problém u nějakých materiálů. Tento bod se vám naskenuje víckrát, respektive všechny body ve skenu se naskenují několikrát a výsledný sken bude kvalitnější. Je zde možnost samozřejmě i snímkování. Když zapnu snímkovací režim, samozřejmě čas celého skenu se tím prodlouží, avšak můžeme si nastavit rychlý režim, který je bez HDR snímků. Standardně skener snímkuje s HDR rozlišením. Nově přibyla i možnost inteligentního osvětlení, které způsobuje podobně jako blesk u fotoaparátu, rozsvícení v tmavých koutech, ve tmavých oblastech a z fotografie tak budou světlé a nebude na nich tma. Nyní si předvedeme rychlost skenování právě na tom nejrychlejším a nejméně podrobném skenu. Pokud nastavíme řešení na nejnižší a vypneme si snímkování, vidíme, že opravdu doba skenování je 23 vteřin. Zapneme skenovat. Skener nám i hned zareaguje a začne svoji práci. Samozřejmě při využití snímkování by doba trvala déle, avšak při pouhém skenování je to opravdu v rámci vteřin.
skener nám již naskenoval tuto místnost. Data se okamžitě stáhla, zpracovala opět v rámci vteřin. A pokud by už jsme měli připravené nějaké další skeny, proběhla by i automatická registrace cloud to cloud k předchozímu mračnu. Tak to nemáme na co registrovat, avšak můžeme si mračno prohlédnout a vidíme opravdu tu kvalitu na vlastní oči. Využití skeneru X12 ale v tomto prostředí je podle mě trošku nuda, takže si jeho dovednosti a parametry vyzkoušíme trošku jinde. Tak, vážení a milí, přesunuli jsme se ven a ukážeme si, jak funguje X12 přímo v terénu, například při skenování takovýchto monumentálních krásných objektů, jako je tento kamenný viadukt. Můžeme si ukázat, jak by jsme mohli postupovat, například při zpracování této zakázky, přičemž můžeme si naskenovat přehledné stanovisko i s fotografiemi. Dáme si, že chceme bezrychlého režimu, přibližně ty 2 minuty. Dáme skenovat. Opět skener nám zareagoval a za chviličku si ukážeme výsledek. Tak, skenování i fotografování máme ukončeno. Vidíme, že data jsou zobrazená, můžeme si je projít. Vidíme, že krásně tvar viaduktu máme oskenovaný. Pokud se překlikneme do panoramatického vzhledu, tak se můžeme podívat, že skutku, přestože naskenovaný byl celý, až na místa samozřejmě, které jsou zakrytá vegetací, tak není zas tak kvalitně, jak by mohl být. K tomu nám můžou posloužit takzvané oblasti, o kterých jsme už několikrát mluvili. Jejich použití je velice jednoduché. Já můžu v takto vyskenovaném obraze jednoduše vybrat oblast 2 body, kterou si poupravím tak, aby mi seděla přesně, jak chci, a spustím skenování. Skenování se nám přidá do fronty, i pro něj můžu vybrat zvlášť parametry, tudíž rozlišení neboli řešení chceme zde vyšší, řekněme alespoň 4x. A kvalitu můžeme nechat. Zkusíme. Plocha se nám přidala do fronty a skenujeme pouze výseč, kterou chceme, která je znázorněna těmito 2 pilíři. A opět za chviličku si ukážeme, jak vypadá daný výsledek. Tak, máme naskenované i jednotlivé oblasti. Můžeme se podívat na obrazovce, že okamžitě prokoukla struktura celé stavby. Pokud se podíváme na oblast 1, která je větší, můžeme už vidět detaily jednotlivých kamenů. A pro ukázku jsme naskenovali i druhou menší oblast, která je na nejvyšší kvalitu. A zde vidíme jasně i přechod mezi druhou nejlepší a první nejlepší kvalitou, kde už detaily jsou jasně zřetelné. Nyní si předvedeme automatickou registraci, respektive jak nám dokáže automatická registrace i takovýto objekt spojit. Tak, jak vidíte, ocitli jsme se na druhé straně viaduktu, prošli jsme ho, naskenovali jsme několik stanovisek a v datech můžete vidět, že i zde takovýto objekt se nám spojil automaticky pomocí registrace mračno na mračno. Stejnou technologií jako například X7 nebo X9 disponuje i X12, tudíž automatické inicializace IMU jednotky, tudíž skener ví, kde je a ví, kde byly předchozí stanoviska. Data si můžeme samozřejmě prohlédnout. Vidíme, že i z této strany, i když jsme dělali už jenom přehledové skeny, je jasně vidět
struktura. Opět můžeme přecházet mezi jednotlivými skeny a prohlížet si, jaká místa bychom ještě chtěli doplnit. Z tohoto místa prozatím vše a demonstrujeme si další vlastnosti X12 zase o kousek jinde. Takže vítám vás zpátky. Vidíte, že jsme trošku změnili prostředí. Je tady o hodně jaksi sluněji, tudíž já jsem se na to vybavil. A vidíte, že se nacházíme u dálnice. Ukážeme si, jak skener X12 naskenuje i takovéto prostředí a k čemu by nám mohlo být dobré. Zkusíme si demonstrovat dosah, který by za ideální podmínek mohl opravdu naskenovat až ten hlavní tah za mnou. Nastavíme si tudíž sken, vidíte, že máme úplně nový projekt a nastavíme si ho na vysoké řešení, tudíž 4x. Sken by měl trvat 12 minut. Necháme si ho bez snímku a uvidíme, jaká data nám skener vytvoří. Skenování nám proběhlo, byl to delší sken, takže jsme si na to museli počkat, ale vidíte, že výsledky stojí za to. Opravdu, když se podíváme na obrazovku, vidíme, že kompletně celý okruh máme na skenu zachycený, dokonce i ty zadní pilíře, i ten menší přejezd. Takže pokud bychom se tady udělali několik dalších stanovisek, postupně by se nám mapa zaplňovala dalšími daty. Pokud se podíváme do 3D pohledu, můžeme si data prohlídnout tak, jak reálně vypadají. Tudíž vidíme, že opravdu to, co máme nejblíž, se nám naskenovalo velmi kvalitně. A až vlastně tam dozadu můžeme rozeznávat tvary, které tam skutečně jsou. Pokud se podíváme na pohled ze stanoviska, můžeme si zkontrolovat to samé, jestli opravdu jsme naskenovali všechno, co chceme. Mohli bychom si tady ukázat opět, jak se mračno registruje na další stanoviska, avšak to dělat nebudeme, protože jsme si to ukazovali minule a ukážeme si místo toho něco jiného. My jsme se přesunuli přímo pod most k jednomu z pilířů a ukážeme si ještě jednu dobrou vlastnost X12, když při focení si můžete použít inteligentní osvětlení. Tudíž uděláme se tady krátký sken i s fotografiemi. Já ho zapnu. A to spočívá v tom, že X12 umí použít LED diody, podobně jako foťák blesk, jak už jsme si říkali, k tomu, aby si osvítil plochy, které jsou moc tmavé. Takže počkáme si, až se vytvoří sken i s fotografiemi a následně se podíváme, jak jdou jednotlivé fotografie ještě zlepšit. Tak, můžeme vidět, máme hotovo, opět sken se nám vytvořil, stáhnul, můžeme si ho prohlídnout, ale co je teď důležitější, co nás zajímá více, tak jsou snímky. Na ty se můžeme také podívat v tabletu, dáme si detaily stanoviska, opakované pořizování snímků. A zde máme všechny snímky, které kamera, respektive skener, nafotil. Vidíme, že se nám sem přimluvilo několik nešiků, takže můžeme využít i na toto opakované pořízení snímku, neboli přefocení, pokud nešiky poprosíme a půjdou jinam. Takže dáme si opakované přefocení. Tyto fotografie, které jsou postižené, dáme pryč a můžeme si vybrat i například zde strop a pilíř a dáme si, že ho chceme přefotit i s bleskem. Máme vybráno a spustíme opětovné snímkování. Můžeme si v tuto chvíli na displeji všimnout, že fotografie máme přefocené, žádný šum nebo průchozí osoby už tady nejsou. Ty záběry, které jsme chtěli přisvítit, jsou lehce světlejší. Samozřejmě v tomto prostředí jsou dobré světelné podmínky, ale pokud budete skenovat například sklep nebo půdu nebo jiný tmavý prostor, kde není možnost si jinak posvítit, určitě inteligentní světlo oceníte a využijete. Co říci závěrem? Trimble X12
je 100% nejpokročilejší 3D skenovací technologie od značky Trimble a jedna z nejlepších na trhu. Pokud si ji budete chtít vyzkoušet, není nic jednoduššího, než nás kontaktovat. Jedna výhoda na závěr, disponuje dvěma odjímatelnými bateriemi, na každé straně je jedna, tudíž baterii lze vyměnit i za provozu, pokud nechcete skener vypínat a máte připravené náhradní. Na tomto místě bych se s vámi rád rozloučil. Pokud budete mít zájem, přijďte, vyzkoušejte na vlastní zakázce, jestli vám bude vyhovovat kvalita, rychlost a vůbec 3D skenovací technologie jako taková. Já se s vámi loučím a budeme se těšit na vás, až přijdete.